Vážení přátelé, na všech televizních kanálech, na všech internetových stránkách dneska po celém světě vidíme a slyšíme jedno jediné slovo koronavirus. Co nám tato situace měla přinést, co nás měla naučit? Já jsem se s některými z vás o tom bavil, některým jsem posílal nějaké tipy, co já bych v dané nečekané situaci viděl jako důležité. Já bych se teď to pokusil na tomto videu shrnout. Takže těch rovin, ve kterých bychom se na současnou situaci mohli dívat, je několik. Já je uvedu podle důležitosti. Takže ta, která má nejvyšší prioritu, je určitě rovina pochopení, rovina duchovní. Obecně cokoliv se stane, čehokoliv jsme svědkem, vždycky by nám to mělo něco říci, něco napovědět. Měli bychom hledat, co nás ta situace má naučit, v čem nás má obohatit, posílit, co máme změnit. V případě dnešní situace je těch věcí řada. V prvé řadě je dobré rozlišit, co je skutečně důsledkem pandemie koronaviru a co je důsledkem něčeho, co se třeba už nějakou dobu čekalo, co bylo nevyhnutné tím, jak tato společnost funguje, kterým směrem tato společnost jde, co bylo nevyhnutné a šlo jenom o to, který spouštěč přijde, který spouštěč to vyvolá. Kdyby to nebyla pandemie koronaviru, byl by to třeba jiný spouštěč. Takže určitě tu stojí za zamyšlení třeba některá zaměstnání, některá povolání, která dříve třeba byla bezvýznamná a dneska jsme pochopili, jak jsou vlastně klíčová. A naopak byly věci, které dneska zjišťujeme, že se bez nich obejdeme. Jo? Všichni jsme se a poměrně nečekaně dostali do situace, na kterou asi nikdo z nás připraven nebyl. Není to jednoduché, všichni máme úkoly, řada z nás ty úkoly nemá vůbec jednoduché a není to prostě snadné. Co tak malý virus vlastně dokáže způsobit? Jo, my si dokážeme představit 1 mm. Tak 1 mikrometr je tisícina milimetrů a 1 nanometr je ještě tisícina toho mikrometru. Takže organismus, který má velikosti jednotek, desítek nanometrů, těch by se do 1 mm vešlo obrovské množství. Takhle to je malý organismus. A jak dokázal vlastně změnit chod skoro celého lidstva. Takže nabízí se otázka, jestli v tom není nějaká symbolika, nějaké podobenství. Jo, my lidé ve srovnání s touto planetou jsme taky malincí. A co jsme s touto planetou dokázali udělat? Jak jsme dokázali vlastně ji změnit? Jo, moře jsou špinavá, lesy jsou vykácené, řada zvířat vyhynula, řada je v ohrožení, ionosféra, ovzduší. Jo, za několik posledních desítek let jsme dokázali na této planetě udělat závažné změny, takže možná, že něco nám chce ukázat, jaký to je žít ve stresu, žít skoro v ohrožení základních potřeb. Jo, já když natáčím tato videa, tak se vždycky snažím najít nějaké místo, kde je trochu od té civilizace klid. Ono to vůbec není jednoduché. Jo, i když je člověk někde v lese, v přírodě, tak neustále slyší odněkať nějaký hluk. Jo, z dálky nějaké motory, nějakých aut na nějaké silnice, nebo nějaká pila, když se kácí dříví, nebo sekačka nad trávou z nejbližší vesnice. Jo, a když už se mi povede najít místo, kde je ticho, tak zase se stane, že nade mnou je letecký koridor a letí nějaký letadlo. Jo, a když už ne mezistátní, linkový, tak aspoň sportovní.
Jo, stalo se mi, že jsem takhle byl v lese a nějaký ultralight lítal nade mnou pořád dokola, asi 20 minut. A toto všechno samozřejmě zvířata vnímají. Srnky, králíci. Takže oni třeba už hodně dlouho žijou v takové krizi, že vlastně nemají úniku od civilizace. Všude jsou lidi, všude je nějaký hluk, všude je nějaká civilizace. Takže možná, že bylo za úkol, abychom si uvědomili vlastně, jaký to je. Takže určitě nejdůležitější je rovina poznání. Na druhém místě je rovina psychologická. Řada z nás je v domácí karanténě nebo aspoň doma, jo, bojí se vycházet nebo raději nevychází, dodržuje opatření navržená vládou. Ono se to musí umět, být doma. Jo, dneska v roce 2020 si těžko asi dokážeme představit život našeho prapradědy, který před 100 lety nebo třeba před 150 lety žil třeba v tichu, v klidu celý den. Nebyly spalovací motory, nebyla televize, nebylo rádio, nebyly elektromagnetické vlny, jo, nebyla elektrika. Ti lidé žili v klidu a celé hodiny. Takže je dobré, když takhle musíme řadu hodin zůstat doma, udělat si určitý program. Něco pěkného si přečíst, dohnat dluh několika knížek, který třeba máme. Je dobré si pustit nějaký pěkný film, který končí dobře, nebo nějaký pěkný dokument. Řada z nás chlapů má rádi techniku, přírodu, historii, druhou světovou válku, takže pustit si pěkný dokument. Je dobrý doma, i když třeba víme, že jsme doma sami dlouho, i přesto třeba uklidit, udělat podlahu, umýt se, oholit se. Jo, lidé třeba za druhé světové války v koncentračních táborech věděli, že toto je třeba jedna z cest, jak se nenechat zlomit. Že oni, i když žili v těch nelidských podmínkách, kde vlastně smrt byla denně přítomná, tak oni dokázali se oholit, oni dokázali třeba si zaspívat nebo si nějakou báseň říct a to je drželo při životě. Takže určitě, a to souvisí s obecným problémem, který je velmi klíčový, jak se člověk má rád, jestli dokáže uklidit a umít se jenom pro sebe. I když ví, že nepřijde návštěva, i když ví, že nepůjde nikam ven, tudíž nikdo si toho nemusí všimnout, že zůstanu neoholený v pyžamu, ve špíně, v nepořádku. Takže je to třeba trénink na to, jestli se mám rád. Je dobrý vymýšlet nějaké pozitivní činnosti. Jo? Třeba vymyslet nějaký pěkný vtip a někomu ho poslat mailem, nějakému kamarádovi. Samozřejmě na nějaký pěkný téma. Pepíček na ulici, blondýna. Určitě ne na téma smrti, na téma nemoci, na téma koronaviru. Jo? Mělo by to být vtip, který je pozitivní, který nemůže mít nějaký vedlejší efekt. Pokud mám doma nějakou partnerku, sestru, dceru, je dobrý třeba udělat nějakou legraci. Jo, třeba ji nakreslit na roušku zvenku, nějaký pěkný úsměv od ucha k uchu a v tichosti čekat, co se stane, až na to dotyčná přijde. Jo, takže to je rovina psychologická. Ta je vždycky jedna z prvních. Potom je rovina stravovací. Co se týče imunity obecně, co se týče hojení ran, s imunitou souvisí alergie, s imunitou souvisí termoregulace. Obecně je vždycky důležitý zinek a potom na druhém místě vitamin B. Tady jsou asi dva takové vtipy. Ten první je, že
ten zinek a ten vitamin B musí být v přírodní, v organické podobě. Jo, pokud zajdu do lékárny a koupím si něco chemicky vyrobeného, syntetického, tak lidský organismus anorganické syntetické látky nestřebává v takovém množství a tak dobře jako ty organické přírodní. Jo, takže potraviny, ve kterých je zinek, ve kterých je vitamin B, je to možné všude najít určitě meruňky, broskve, rajčata, ořechy, dobrý hovězí maso má v sobě hodně zinku, jo, nějaké bylinky, nějaké luštěniny. Je dobrý vědět, že třeba zinek je minerál. Není to vitamin, to znamená nějakým sušením, vařením se neznehodnocuje. Ale je třeba dobrý vědět, že když vařím maso, tak ty živiny, třeba ten zinek, z toho masa zůstanou v té šťávě. To znamená, naše babičky třeba věděly, že z té šťávy udělají hovězí polévku. A ta vlastně byla největším přísunem živin pro naše předky. Jo, pokud dneska tu šťávu vyleju a s ním jenom to maso, o ty látky se připravím. Třeba ještě borůvky mě napadají, že jsou bohaté. Obecně třeba červené víno, myšleno jako bobule, ne jako nápoj. Červené barvy máme obecně nedostatek, takže neuškodí. Druhý princip u zinku a u vitamínu B je, že někdy není ani tak potřeba tolik doplňovat, jako nedělat věci, kterými se o tyto živiny připravují. Takže obecně se ví, že bílá mouka, ne celozrnná, a sladké věci pomáhají odvádět z těla vitamin B a pomáhají odvádět z těla zinek. To znamená takové ty různé sladké koláčky, obyčejné rohlíky. Je dobré lépe jíst celozrnnou rýži, celozrnný chleba, ideálně kvasový. Takže to se týká stravy. Pak samozřejmě je vitamin C. Vitamin C je antioxidant. Pokud mám dostatek vitamínu B a zinku, pokud mám dobrou imunitu, tak ono těch volných radikálů se nevytváří tolik. Takže není potřeba potom tolik toho vitamínu C. Jinak vitamin C sám o sobě je vlastně taky kyselina, takže platí to samé, co předtím. Přírodní organická podoba. Jo, pokud si koupím někde nějakou syntetickou kyselinu askorbovou, vyrobenou chemicky, tak ten účinek je úplně jiný než přírodní vitamin C, naopak může tělu škodit. No a poslední oblast, kde bychom si něco měli uvědomit, je oblast pohybu. My se stále vozíme v autech, řada z nás, je dobré na pohyb nezapomínat. Jít se projít, jít se proběhnout, jít se projet na kole. Tady je dobré třeba trochu jít na to selským rozumem. Vědět, že pokud někdo není zvyklý běhat, není zvyklý jezdit na kole, tak asi v této náročné situaci by neměl začít. Jo, takže šetřit se. Co se týče roušky, samozřejmě není to ideální, ale je to pořád lepší nosit roušku, než aby se ta pandemie šířila a lidi byli hromadně nemocní a hromadně umírali. Je dobrý vědět, že ta rouška samozřejmě částečně omezuje dýchání. Jo, částečně se vrací vydýchaný vzduch zpátky do plic, pokud v té roušce jsem další dobu. Takže je dobré v té roušce opravdu se hýbat rekreačně. Určitě je dobré, zase je to otázka určitého selského rozumu. S takovou rouškou třeba nebudu dobíhat autobus. Jo, zaprvé, když jsem v období, kdy je ta imunita důležitá, abych nepodlehl nějakému viru, tak v té roušce nebudu dobíhat autobus, protože je to pro ten organismus změna. Můžu se zadýchat a v tu chvíli jsem náchylnější na nějaké nastydnutí a tak dále. V tu chvíli jsem i zrychlý dech, takže když potom do toho autobusu nastoupím, tak rychleji nadechuji, rychleji vydechuji. Takže pokud by v tom autobuse ten virus byl někde přítomen, tak zvyšuji pravděpodobnost, že ho můžu vdechnout nebo naopak na někoho vydechnout.
Je dobrý určitě, a to souvisí na začátku s tou stránkou psychologickou, pokud mám zahrádku, tak pracovat na zahrádce, věnovat se květinám, věnovat se zelenině, věnovat se domácnosti, vyrobit nějaké poličky. S tou zahrádkou platí to samé. Jsme svědky toho, že to počasí se stále více a více mění. Jo, nebyli jsme zvyklí na to, že zima bude bez sněhu a bude teplá, v dubnu bude přes 20 stupňů, následně v květnu budou 4 stupně, potom bude zase 27. Ty výkyvy jsou velké, byly na jaře, jsou stále, takže pokud takto jdu na zahrádku, nebo pokud třeba vyběhnu ven před dveře, mám nějakou zásilku, nebo nějaký oběd, nějaký jídlo, nebo mi nějaká návštěva něco přinese, neudělám to, že se neobleču, jo, abych neoblečený vyběh ven, změna teploty, změna vlhkosti a zase vběhl zpátky. Je dobrý na tohle myslet a oblíkat se. Takže to bylo několik rovin, které určitě bychom si z této pro všechny těžké situace měli do budoucna odnést a měli bychom prakticky na nich pracovat. Protože nikdy nevíme, kdy toto budeme potřebovat. Za prvé, ta situace se zlepšuje. Díval jsem se na rakouské televizi na rozhovor s panem premiérem rakouským Sebastianem Kurzem. Situace v Rakousku je třeba stejná jako v České republice. Věřím tomu, že i na Slovensku bude stejná. Ta pandemie sice ustupuje, ale za prvé stále ještě ty nové případy tu jsou. Ta věc není odeznělá. A tyto principy, které jsme se teďka měli naučit, nám do budoucnosti budou dále potřeba. Určitě začíná konečně se obecně mluvit o věci, která už se věděla dříve, a to je stále větší a větší nedostatek vody. Jo, je to Česká republika, je to Bavorsko, je to Rakousko, je to Německo, je to Polsko. Máme stále méně a méně vody, takže teď je otázka, co přijde dál. Dejme tomu, že v půlce června 2020 ta situace se rozvolní úplně, my se vrátíme do normálního života. A já bych čekal, že lidé si uvědomí některé věci a trošku se vrátí k určitým hodnotám a začnou něco dělat. Je ale možný, že to dopadne jinak, že lidé budou cítit, že teď si musí dát prázdniny, takže červenec, srpence nebude dít nic a v září se může zjistit, že se ekonomika propadla ještě víc. Jo, a že ještě více lidí je závislých na nějaké podpoře na úřadu práce, nebo stále více živnostníků a firem je závislá na nějaké pomoci finanční od ministerstva financí nebo od někoho. A nehledě na to, že toto je omezený, tolik peněz, aby někdo sanoval všem, jejich ušlé příjmy nikdo nemá. Ani Česká republika, ani Evropská unie, toto nemůže trvat věčně. Takže dříve nebo později se to bude muset zastavit, utlumit. A v září se může přijít na to, že ta ekonomika není v dobrém stavu. Navíc koronavirus má povahu virózy, chřipky. To znamená, že je pravděpodobnější na jaře a na podzim. Takže může se velmi reálně stát, že v září nebo v říjnu přijde druhá vlna, kdy začnou hromadně se šířit koronavirus. A může se stát, že ta situace bude ještě těžší, než je teďka. Takže určitě tu podle mého názoru není čas na to, abychom dále jeli těmi principy, o kterých jsem mluvil v prvním videu. To znamená mentalita nároku. To znamená, to, co mám, tak je samozřejmé, toho si nevážím, a to, co nemám, tak čekám a hledám nějaké triky, jakým způsobem to získat. Jo, něco musí přijít z ničeho. Takže to je mentalita nároku. Jo, a pak je další princip, že pod pojmem řešení si nepředstavuji vyhledání skutečné příčiny a nápravu skutečné příčiny, ale potlačování, maskování, pracování s důsledkem. Takže tohle to jsou pro celou společnost nebezpečné principy, které by určitě neměly pokračovat. Určitě bychom zavčas si měli uvědomit, že určitá změna tu je nutná.